Takže čau, tohle je nejspíš moje nejtěžší video, co jsem kdy natočil. Minecraft Hardcore 100 dní. Stačí jen malá chybička a všechno může být ztraceno. Za těch 100 dní jsem si dal 3 úkoly. To je být full dia, najít alespoň jeden enchant debris a porazit draka. Ještě před úplným začátkem bych vás chtěl požádat o like a odběr. Takže jo, jdem na video. Takže jako první, co jsem se spawnul, tak jsem udělal groupu, nebo spíš někdo za mě. Natěžil jsem nějaký dřevo a vykraftil si kamenný krompáč. A šel jsem postavět první takovou bejsku malou, potom už jsem ji jenom osvítil a bejska byla hotová. To byl náš první den. Takže hnedka ráno, jak jsem se zbudil, tak jsem šel do jeskyně natěžit nějaký uhlí, iron, a to byl náš celý druhý den. Takže třetí den hnedka ráno jsem si vypekl nějaký maso a kámoš mi řekl, že našel nějakou dobrou kejvku, tak jsme to tam šli prozkoumat. Skeleton, pomoc. Kamo, pojď sem, pojď mi rychle pomoct. Mám diamanty. Kamo, pojď mi sem pomoct. Bacha, je tam skeleton. Ne, nech si tam. Pojď zpátky. Zastav to tady, zastav to. Kamo, pojď. Zablokuj vchody, rychle. Dobrý. Máš nějaký jídlo? Počkej, já ti dám. Tady máš. Kamo! Kamo, zabij ho! Dobrý, jedet. Kamo, jdu si natěžit ty diamanty. A škoda, jenom jeden. Schovej se tady za hradby. Co děláte normálně? Jsem dead, macha! Dobrý, jedet. Takže až jsme dofajtili se skeletonama, tak jsem šel natěžit nějaký dřevo. A potom už jsem šel jenom hnedka spát. Takže ráno hnedka jak jsem stál, tak jsem si udělal takový minimalistický sklad pro to, co jsme vytěžili. Dal jsem tam redstone, diamanty a goldy. A těch 22 ironů jsem šel potom vypíct. Kamož mi tady hodil štít, udělal jsem si ironový meč, ironový chestplate, ironovou helmu a ironový legíny. A potom jsme šli hledat i hnedka vesnici. Uprostřed výpravy jsem se vyspal, aby nás našli nějaký zombíci. A potom jsme vylezli s kámošem na kopec, aby jsme měli výhled. Kámoš našel planinu, tak jsme tam hnedka běželi. Jako planina tam sice byla, ale vesnice už ne. Tady jsme našli nějakou přidanou strukturu, tak tady můžete vidět, co jsme tam našli. Takže loot jsem čekal lepší, nic moc, no. No a tady už jsme konečně našli tu vesnici. Vesnice! Jo, ta normální, ta nejlepší. A tady jsem našel kovárnu, tak se můžete podívat, co tam všechno bylo. Máme 6 obsidiánů. Konečně máme jenom poputky. Můžeme si udělat obydlí. Já budu bydlet tady to si opravím. Takže tady můžete vidět, jak jsem si zařizoval barák. A až jsem ho měl zařízený, tak jsme šli hnedka spát a to byl náš první den ve vesnici. Takže až jsem se zbudil, tak jsem se vykraftoval diamantový pickaxe. Diamantový krompáč. Takže tady ten barák jsem našel kousek za vesnicí a můžete se podívat, co se stalo. To je piglin se sekerou. Pane bože, on mi ubral všechny hápka. Mám 3 hápka, chápeš? Pojď mi pomoct, kámo, on umírá. Takže jsem se nahýloval a přivolal kámoše, ať mi jde pomoct. Tady je ten baťoch. Víc. Tady jsem si vykraftil moji první kovadlinu. A hnedka jsem si na diamantový krompáč dal fortune, aby se mi líp těžily diamanty. No, toho taky.
padly 2, hnedka z jednoho horečka, další 2. A další 2. Mám 8 diamantů. Ach jo, teďka padl jenom jeden. Celkem. Ach jo, já teďka mám strašnou smůlu. Až jsem se vrátil dom, tak jsem si hnedka šel vykraftit enchantable, abych měl svý první enchanty. A hnedka jsem si to šel položit před barák. Potom jsem kávošovi a mě vykraftil diamantovou helmu a hnedka jsme si šli enchantovat celý armor. Takže tady jsem si vykraftil svůj první diamantový meč. A hnedka jsem si to šel enchantovat nejlepší enchant, co tam byl, což byl smite. Tady jsme našli nějakou caveku, kde byl spadlej villager a natěžil jsem si tam iron, uhlí a to bylo vše. A tady jsem se snažil pomoct villagerovi, který tady předtím uvízl. Tam je ta pager, víš. Tak tam přesně nechoď, a jo. Už ji vidím. A tam je většinou špatný loot celkem, což. Tady jsme našli caveku, kde bychom mohli natěžit nějaký diamanty, takže jsme na nic nečekali a hnedka šli do ní. Takže v cavece jsem hnedka našel hromadu diamantů. Nejmal už to jdu vytěžit. Až jsem se vrátil dom, tak z těch diamantů natěžených jsem si vykraftil diamond legíny a hnedka se i enchantoval. Tady jsem se vykraftil andesite alloys. Potom hnedka cogwheel a andesite casing. Už mám andesite casing. No a z těch materiálů, co jsem celou dobu craftil, tak jsem si vytvořil drtičku. A hnedka ji postavil. Já nevím teď. Takže hnedka jsem tu drtičku vyzkoušel s goldama. Já jsem se dotěžil, že už mám stack a 26. Stick. Cogwheel. A tady jsem se začal craftit tohle. A máme. Potom jsme šli těžit a našli jsme fakt jako hodně dia. Tak to nevím. Jo a tady jsem našel mega obří orečko. Ale no, Z těch natěžených dia jsem si vykraftil boty a chestplate. Hnedka si je enchantoval na Protection 1 a Project Protection 1. Co to je za enchantují tohoto? A helmu na Protection 1. A nebo na 1. Všechno jsem si to nasadil a šel jsem přesunout enchantable. A hnedka tam placel jednu bookshelfu. No a tady už byl čas udělat nějakou místnost pro villagery, protože se nám všude pletli. Jako doteď nechápu, jak jsem mohl postavit něco tak hnusného. No a až to bylo postavený, tak jsem přemístil villagery do té místnosti. Ani tulipa. Ach jo. No a tady už jsou vevnitř. Tak tady se málo chcípu na hangar. Dělej. Co ty děláš? Snažím se přežít, mám 2 HPčka. Kamo? No, je problém. Bože, chcípám na hangar. Kamo? Kamo, jsem to přežil. Takže tady nám někam zmizeli vesničané, donesli jsme z jiný prostě vesnice, ale nešli to pářit, tak jsem dovez z vedlejší vesnice jinýho villagera.
villager, kde zajímavé rodinky. Může to tady, Váňa. Vypadni. To villager, ale nešlo. Ale ne, furt. Bude počkat. Pojď do mě, zabili se, no, přesně takhle. Já to nešli do mě, sorry. Vypadni. Takže potom jsme šli hledat kejvku a našli jsme nějakou trhlinu, tak jsme šli do ní. To je jeskyně. Tady se mi resetovaly achievementy. Hlasím. Vypadni. Ještě jsme natěžili nějaký obsidiány na portál. Takže tady jsem si vykraftil nějaký bookshelfy a šel vyupgradit náš enchant table. No a tady jsem si zkoušel ochrčit koně. To je fakt poček. Pojď sem, mám si chci. Mám si to mít. To není snad Takže omlouvám se, že tady nebude, jak jsme šli do Netheru a získávali Blazera, ale ten záznam jsem někde ztratil, takže tak. A teďka už uvidíte, jak jsem stavil farmu na ovce. Teď to nechám volně dýchat v zóně. Takže tady už jsem to jenom skopal a měl jsem všechny 3 ovce ve farmě, takže už to krásně fungovalo. Tady jsem spojil všechny čestky, aby to šlo všechno do jedné, protože lootit furt ty všechny čestky bylo docela nudný. Pojď se podívat na moje mistrovské dílo. A potom jsem to tam trochu zhezčil, jako zhezčil, spíš zastavil. Tady už jsme se připravili na draka Slow Falling Potiony, i když jsme je potom stejně ani nepoužili. No a tady byla noc, tak jsem toho využil a šel osvětlit vesnici. Takže tady můžete vidět, jak už se připravu do Netheru, vzal jsem všechny ty postele nafarmený a šel do Netheru. No a tady už můžete vidět, jak jsem odbuchoval postele. Takhle. Yes! Mám první Enchant Debris. Oficiální první na tomhle serveru. Enchant Debris. Pojď k tačkovi. Třeba kamarády hnedka vedle. Yes! Kamo další hnedka vedle. OK, to si taky beru. No a tady už jsem se vykraftil svůj první netherite ingot. Mám netherite ingot. No a nakonec jsem se rozhodl, že si vykraftím netherite chestplate. No a tady už jsme se vypravili na cestu za drakem. Ještě mám waterblocky. Máš ho doufám taky, no. Zase ten slow falling potiony. No takže tady už oko šlo dolů, takže to znamenalo, že pod náma už je stronghold, tak jsme šli kopat dolů. Super. No pojď rychle, než se utopím a vypadni. Běž! No a až jsme se prokopali do strongholdu, tak jsme šli hledat end portál. No teď, hodně hledání ještě. Česka, nepadla, irony. Takže konečně jsme byli u portálu a já ho šel hnedka aktivovat. Až jsme byli v endu, tak jsme šli hnedka se vykopat nahoru a jít na draka.
Číť, Výborně. jsi chcípl. No, na poslední sekundu, že jo? No. Pak už jsem jenom vzal vajíčko a vrátil se domů. Takže jo, oficiálně jsem přežil 100 dní Minecraft hardcoreu. Jestli jste to dokoukali až sem, můžete dát like a odběr. A vidíme se možná u dalšího hardcoreu. Zatím čau.